Zdravím vás, holky a kluci od modelářského fochu u dalšího videjka ze stavby toho turboletíka milovanýho a proklínanýho. Vy co to nesnášíte, tak mi dáváte dislikey, už tam dávejte dislikey, mě zajímá, kolik těch dislikeů dostanu. Vždycky se tam objeví tak jeden, dva, takže myslím si, že to je docela pěkný pořád. A jak jsem říkal tady už kolikrát, like nebo dislike, všechno zvyšuje sledovanost, takže ani mě to nějak netrápí. Stejně, když tam dáte ten dislike, tak to vidím akorát já, stejně to nikdo jiný nevidí a tam to bohužel není to, si myslím, že není to úplně objektivní. Dřív tam ty dislikey byly vidět a myslím si, že to asi spoustě modelářů třeba jim mohlo pomoct, nebo youtuberů, nebo nahrávačů videí. Mohlo třeba pomoct, těm divákům to mohlo pomoct, aby viděli vlastně, jaký je tam ten poměr těch videí. Jestli tam je hodně dislikeů, třeba jsem viděl kolikrát u některých videí, když se dávno třeba, že tam byl víc dislikeů než lajků. Takže třeba pak by řekli, ty vole, ten Alda tam má jeden, dva dislikey, ty vole. Měli byste mu tam dát těch dislikeů víc, ty vole, aby ty lidi ho na ně nekoukali. Samozřejmě to jsou většiny. Vždycky mám dislikey, přátelé, u videí s kovozávodskými stavebnicema. Já nevím proč, ty vole. Ať je stavím, ty vole, nebo ať je tady ukazuju. Už jsem to říkal tady tisíckrát minimálně, možná víckrát. Mně je to jedno, co to je za stavebnici. Když se mi ta předloha líbí, prostě, tak si to postavím. Nemám tady žádný pro někoho, jestli Eduard, kovozávody, prostě mě to je jedno, všechny ty modely mám rád, je to plastikový model, je to prostě náš milovaný koníček, takže proč to řešíte pořád? Když si to najde své kupce a své stavitele, jako jsem já, takový ten retro stavitel, tak to prostě budeme prostě stavět. Myslím si, že jako furt dokola, nebudu to tady zase rozebírat. Jdeme na to, přátelé, minule jsem to tady stříkal vlastně, že jo. Pak jsem to odmaskoval, to mám nějaký takový za to. Takže teďkon jsem říkal teda, že budu opravdu tu kamufláž asi, udělám to štětcem. Víte, jak mám tady ten speciální nový ten na štětce, takže se tady můžu úplně z klídku prostě, nemusím tady se přehrabat v tom bordelu, co jsem tady měl. Vyberu si tady nějaký štětec, kterým já asi to nic nejspíš kolibřík stejně. Kolibříky ty jsou prostě fakt, to jsou top štětce, jo? To fakt můžu doporučit. Ať jste zastánci Eduarda, jo, tamy, nebo proklíněných kovozávodů prostě, jo, nebo kápeči, dnes už to nejsou kovozávody, prostě jo, pozor. To byly dřív, tak moc to byly kovozávody prostě, jo, dneska už to kápečko. Jo. Takže prostě kolibříky fakt můžu doporučit, jako nejsem žádný štětcař, nebo jak to nazval, ale fakt jsou špičkový ty štětce. Oni drží chlupy furt stejně, já si myslím, že to snad je z nějaký, ne je to syntetika, ale tak možná jsem ještě neměl kvalitnější štětce, asi jsou ještě kvalitnější štětce, takže asi jo, ale to je jedno. Nic, jdeme přátelé něco dělat, já tady dneska kecám, jsi nějaký rozkecanej, to prostě zase. Víte, dovedete si představit, kdybych já streamoval, to by bylo, ty vole. Oh, to by mě, ježiš, to by byly horký hlavy tady na mě, ty horký hlavy. S dovolením svojí lupenzí byte, jinak já za chvilku jdu na ryby, přátelé, takže máme 4 hodiny budou, já počítám, že to bude tak hodinu a půl a půjdu na ryby. Takže dneska bych to chtěl asi doopravit tady tu kamufláž a pak se uvidí, jestli to ještě stříknu. Počkejte, vlastně já to ještě nemůžu vlastně stříkat, já ještě budu se dělat tam ty černý věci nějaký dostříkat a uvidíme. Vezmu si tady šprcku, jo, abych na to nešmátral tou špinavou pazourou. Uvidíte, jo. Kouška. Tak. Já fakt doufám, že jednou prostě ty modeláři prostě
sejdou a řeknou si, tohle, proč my jsme furt do sebe tak šli, ty vole. Zajímavé, když jdu na nějakou výstavu, tak tam nevidím, že by tam jako ty skupiny nějak proti sobě to, oni spolu maximálně nemluví, ale že by tam nějak napadali nebo to, to naštěstí, tak to neplně do nás možná nepředůstá, ale někdy mi to přijde fakt jako docela zbytečný, musím říct. Ta nenávist vůči někomu, vůči něčemu a čekajte, já jsem se tím podívat, které jsou to vlastně ty barvy, které jsem použil, jsou to správný, to je ten medium grey, jasně, a tady to je ten buff, myslím, že jo, to jsem použil dolů. Dektan. Takže co budeme opravovat? Budeme opravovat tady ten, tuhle tu středně šedou nejdřív. Středně šedá, jo, medium grey. Ještě se musím koupit, přátelé, ty kuličky takový na to rozmíchávání. Dám si do každý tý barvy kuličku a... Já jsem se tady zase trošku retardéru. Já vím, že když mi řekl teďko, že bys použil Tamiho ředidlo se žlutým víčkem, je to taky už tam retardér je. Nebo aspoň si myslím, že jste mi to říkali. Ale já potřebuji jenom fakt kapičku do toho víčka, aby mi to tam neschlo. Tak. Proměšáme. Ne, tohle je fakt krásný aero, musím říct, ten turbolet. Strašně nejří trošičku, tady mám ten... Zbavím to jakýkoliv bordel, protože jak jsem to tady teďko měl, vlastně 14 dní, ne, že bych se mi tady nějak úplně extrémně prášilo, ale trošičku tam nečistý na tom je. Takže to trošičku ještě poladíme. Tak bych se mohl, přátelé, pustit rádio. Minule jsem zjistil, že to ničemu nevadí, tak si vám to nebude vadit, tak já se tady pustím radio, jak jsem říkal, opět radio signál, protože tam to fakt mám rád, to poslouchám rád, jdou tam hezký písničky. A ono je to takový veselější, když mi něco hraje. Já jsem se pustit, já tady nemám prostě mobilní data, to prostě člověk nepochopí. Jsem tady v rovině, nebo v Kolínsko, tyjo, a prostě tady není signál T-Mobile, jo. Ježdě, tady to bude nějaká kravina, reklamy přeskoč to, ty dělají, kde tady přeskočit video. Aby... Tak, co bude tady hrát zrovna? Tak, ono to stejně není, já si to video vůbec slyšet, takže můžu být v klidu, ale fakt mě to jako... Já neznám, jak člověk má takovou jako lepší náladu, když tady něco hraje. Co zase to vypadá? Co tam dělá? Takový tečky. Vypadá to, že to je jako smítko, ale nejde zase míst. Jsem nechtěl, jsem to tu světlo šedou nařít tohle. Uvidíme, jak to půjde jako dorovnat tím štětcem. Ještě bych to především musel ještě znovu vymaskovat a dostříknout to prostě regulérně. Jsme tam toho retardéru nebylo, ale to stačí. Potřebujeme fakt malinko, aby to nebylo dobrý, aby to nemělo tak hustý. Možná se vezmu i tu druhou ruku, přátelé, sice to bude vypadat jak gumák, ale přece občas to potřebuji přehmátnout i do druhé ruky, ale fakt bych si to nerad nějak uchmatal. No, jak už to člověk má stříklý, tak pak tam jsou vidět všechny ty, že jo, všechny otisky. Jo, pak nebudu dávat ten model, aby podle toho stírali moje otisky policii. Nevím teda, tak se mi bude v těch výkladicích
pracovat, uvidíme, jestli to nějak půjde. Tak. Musím na to prsknout, to je dobře. Tak kolik tam to mohlo ještě, se ještě docela rost. Je to vlastně takový návrat ke kořenům, jako když jsme prožívali ještě Štětcem, že ty přechody. Samozřejmě vzniklo to všechno tím, že jsem to špatně vymaskoval, nebo ne vymaskoval, ta guma mi tam úplně nesedla k tomu materiálu. Nějak se mi klepe ta pazura. Nějak to dopadne, jedna oprava, druhá oprava, 37. oprava, 58. oprava a ono se to nějak vyvrbí, že... A když se podíváte na Jirku Růžičku, jak on maluje ještě v dnešní době všechno Štětcem, to je stejně borec. Jiříku, to je fakt borec. Proč se mi takhle ta ruka? Dneska normálně, přátelé, jedu. A normálně frajer, já jsem měl jako měl jsem zelenou a frajer normálně, to musel jít na červenou, ty mi to tam poslal, ty vedlejší, ty vole. Ty vole, byl nasraný. A ještě nám je ukazoval, ty vole, že jsem snad já nevím co, ty vole, nebudu tady říkat prostý slova. Že jsem se nějaký kokot nebo co, ty vole. Já říkám, no tak, ty vole. Jestli jsem někde jako fakt běsnej, tak jsem běsnej za volantem, přátelé. To fakt jako, tam se neznám. Když mě někdo fakt vytočí, tak to je prostě konec. Takhle blbci, ty jo, prostě. Člověk jich potkává na té silnici tolik, jo. Samozřejmě zase to byl frajer, který měl nějakou, tu neříkám, že jsou takový všichni, ale měl zase nějakou Audinu, ty vole, jo. Prostě sebevědomí ješ na půdu, ty vole, ale jezdí jak dobytek, ty vole. Tak. Tak se nešel do toho, když jsem to opravoval. Ty ve Jimmy Somerville, ty vole, to byl začátek. Těch, jak to řek,
No, nechám to zaschnout, pak to ještě doopravím znova. Jo, tady taky vidíte, že to tady prostě nemám vůbec, mám to tady rosto. Není to prostě tak, jak bych si to představoval. Takže nezbývá nic jiného, než to prostě takhle opravovat. Jsem si dal hlavně pozor, abych se do toho nešáhl. Zase tam kecají o politice a nechci slyšet nic o politice. No jo, dneska je výročí 68. Vidíte to. To jsem nezažil, ale znám to hodně docela podrobná od rodičů. Táta byl na vojně, zasloužil k tomu letišti v Mošnově. Takže ten se docela jako bál, aby je nepovolal do nějaký akce, že jo. Jo, Fialka to pěkně řekl, ty vole. Péťo, ty jsi řečník, ty vole, to nemá chybu. Když to opravím, tyve, tak to zase přečárnu, viděli jste to někdy. Do toho hlášení městského rozhlasu. Včera Slávka, tyjo, docela to byl zklamanej, tyjo. Já jako Spartan, to samozřejmě jsem, když půjde o poháry evropský, tak samozřejmě Slávce fanil taky, že jo. Neviděl jsem teda ty neuznaný góly dva a tu nějakou penaltu, to jsem teda neviděl, takže nemůžu to úplně jako posoudit. Protože jsem musel jít spát, se stává ráno brzy, že jo, ve 4. Ale škoda, že tam aspoň třeba 2-1 třeba neprohrával, no by to takový. Já už vás slyším, jako lituji, přátelé, jak si tam říkáte, ty ve, to už si tomu chce jiná patlat štětcem, ty ve, no moh, no, ale já to prostě takhle dělám, že to pak, když se mi to úplně, když nejsem úplně spokojený s ním, tak to prostě dočumárám tím štětcem. Už jsem tady taky xkrát říkal, že já nejsem, to nemám jako, že bych ty videa ukazoval jako nějaký postupy, jo, jak se to má dělat, jo, já to prostě dělám, jak to dělám, že jo, to je. Od toho, abyste se něco naučili, od toho máte jiný kanály, že jo. Tam třeba umíli, že jo, tam se to všechno řeší, ty postupy a tak. Takže já to mám prostě jen tak čistě pro zábavu. Mě zajímavé, jak jsem říkal, že jako ty videa s těma kovozávodama, že mají jako, že mám jako vždycky jeden nebo dva dislike, že to jako většinou, se na mě hodný, takže mi většinou dislike nedáváte, ale to teda musím taky říct, že mají teda jako dvouhodně, úplně zdaleka největší sledovanost ty videa.
Takže asi ty nenávistivci prostě se všichni na to dívají, nebo já nevím. A nebo prostě to, ty kovozávody zase nejsou tak nepopulární, jak někteří se snaží nám tady říct. Já si myslím, že vždycky se stejně, když to dělám štětcem, tak tím, jak to potom člověk nějak ještě patinuje nebo to, tak to stejně ve výsledku není moc vidět, že to je štětcem dobarvovaný. Takže si myslím, že to je úplně v pohodě. Jo, tady jsem vlastně sloupnul ten sloupnul na surf, maskovačka. Takže teď to budu muset vzít potom ještě nějakým asi. No, bych to přestříknout, ale já to vezmu prostě tam nějakým tím placatým štětcem se slavýma. Já s tím rád, je to úplně fakt něco jiného, musím říct, že... Já jsem si takový věčný opravovač, co? Věčný, ale vždycky něco musí pokáknout, aby to pak mohl opravit. Někdo to má prostě na první dobrou. No. Šťastní to lidé. Já k ním bohužel teda nepatřím. Mě fakt zajímalo, jestli to dokážete takovou kamufláži nastříkat jako na první dobrou, aby se to pak určitě to nemusel opravovat. To fakt docela zajímalo, jestli... Opravdu až tak nešikovnej. Protože si myslím, že s tím štětcem jsem jako byl dřív vždycky jako docela obratný. Jako si myslím, že ty kamufláže jsem dokázal s tím štětcem docela jako zmládnout. A ten airbrush ještě nevím úplně v tom nějaký jako, že bych si jako mohl výskat. Možná jako mi řeknete, no to je tím, že nemáš kvalitní příkazy bez toho, je to možný, no, je to možný, že bych si koupil nějakou Infinitu třeba. Že bych pak jako mě to šlo líp. Ale já to mám, jak říkal Pepa Choren jednou, říkal umílit ve streamu, říkal, že si nekupuje drahý pistolet, protože by je zničil. Já to mám úplně stejný, já jsem schopný zničit, vytruji sebe lepší pistolet prostě svým neodborným používáním. A
neumím se k ním moc jako chovat jako nějak, když bych chtěl, ale prostě nějak to nejde, nevím proč. Tak, takhle jsem to tady domatlal teda. Tady je spousta ještě míst, do které budu se upravovat, spousta míst. Dneska se těším fakt na ty rybičky, teda. Těším moc. To bylo jako uklidnění před Spartou. Teda. A mezi kluci spartianský odvezou teda. Z toho máme teda nějaký výsledek, který byl aspoň trošku nadějný na odvetu. Na odvetu. Tak teďko mě teda fakt strašně začalo bavit jako to přerývání a nítování toho Hinkla. Já jsem se tady v tom úplně vyžíval, já jsem to dělal bez kamery teda, protože jsem to předtím už dělal s kamerou tady docela dlouho. Ale musím říct, s tou kamerou mi to nějak nešlo, že jsem tam docela udělal dost jako minel, který jsem musel upravovat. Ale když jsem to tady dělal bez kamery, tak jsem mi úplně nádherně povedl unejtovat prostě celý trup, celý křídla. Asi člověk bez té kamery si myslím, že to jde líp. Ale to samozřejmě neříkám, protože bych chtěl s tím skončit, to ne. Jen tak jako konstatuju, že člověk asi takový klidnější jako bez té kamery, jo? Že si říkáte, děláš si to pro sebe v klidu. Tady mi to nějak vůbec nesedí. Ta kamufláž, tak to tady trošičku dále upravíme. Synky moc, nevadí. Už tak to pak ještě zase můžu upravit tou světle šedou, středně šedou. No. A jak jsem vám říkal minule, jak jsem tady vlastně to vymaskovával, nebo už to už je samozřejmě, nebo před minule, nebo kdy. Tou maskovací hmotou, nebo tou... žvíkačkou, že jo? Tak jsem si měl fakt propracovat tak třeba den předtím, než jsem to začal maskovat, protože ona mi krásně pak do druhý den zvnikla, pak už byla krásně použitelná, ale ten první den teda... moc nebyla použitelná. Musím zjistit trošku barvy a trošičku takhle zakladláme trošku zase. Zůstane mi na víčku samozřejmě nějaká barva a z toho začnu stírat. Mám tam ještě trošku toho retarderu, aby mi to nezaseklo na štětci. Ty tamky mají, já si to přikrývám druhou barvou, tamky mají jednu fakt jako nevýhodu, že fakt docela rychle schnou. Takže ten retarder. Teda mně přijde, že to dává smysl tomu kápnu do toho víčka taky. Barvě to neublíží nějak a mě to pomůže. Zapíjeme, bude zasychat, to bude říčí, že jo? Protože když to vlastně nechce, to bude ještě sem, tak to potřebuji mít řidký.
z nový vrstvy. A zase na tom nátěru nemůžu dělat, nemůžu to dlouho roztírat, protože bych se zase roztíral pod tu spodní vrstvu. Já to teď tady vidíte, tady už jsem to udělal moc. Tak spíš krátký tahy, nechat to zaschnout, když tak. A pak to opravdu ještě jednou, jinak tam bude pořád prosvítat to, co jsem přetíral, tu tmavší plochu. Já teda doufám, že moc nevíkám do závěru, když už to o tom takhle melu. Jo, nejlepší udělat takhle prostě na první nebudu. Máte krásně ostrý přechod. A když nevím, jak to tam vlastně ten turbolet, jak má hodně ostrý přechod, ale přišlo mi, že docela jo, že docela dost. Není to úplně, no, něco mezi. A v týdla 70 je to zase není tak úplně, si myslím, problém. Difúzní přechody. Takže... Tak pojď. Tady to teda vezmu spíš tady, pak to možná přetřu spíš tou... Medium grey. Koukám, tady mi to spíš tuto jako na té druhé straně. Já se dneska fakt těším strašně na ty ryby. Úplně tak natěšený dlouho nebyl. Já bych zase určitě zachytím kulový, ale... Nějaký nový nástroj jsem si pořídil, takže fakt jsem zvědavý. Nachytám hlavně přívlač teda. Takže... Jiný nástroj. Ale tady mi to, jsem chtěl to tam pěkně dolajznout a teď mi to tady ulítlo. To je prostě, to se prostě stane, no. Já jsem si mohl ještě slabší ten štětec, já jsem zase nechtěl, aby to bylo úplně. Mám takový trošku takový prohlubeň malinko. Nebude prostě ta kamufláž úplně přesně, jako když to ofotíte, ale mělo by to aspoň trošku připomínat. Nějaký ten turbolet, co lítá. Nejsem zase tak úplně zastáncem, jako mít to pintlich přesně podle fotek, abych to porovnával. Ty vole, tady to máš 2 mm, takhle. Prostě pokus udělat takový jako pěkný vitriňáček, no. Pěkný vitriňáček, za který se člověk nechce stydět, nebo by se neměl stydět. Tady to teda potom asi dotáhnu ještě tu střední šinu taky. Když tak napište do komentářů, jestli tam blbá je neslyšený, mě fakt zajímalo, jak je to slyšet.
jestli to třeba někoho neruší. Třeba by někdo dělal, že poslouchá nějaký metal, nebo třeba takový Pink Floyd bych se nebál si pustit. Já si myslím, že to bych měl hned autorský práva s Tupengou, tyjo, nebo bylo nazdar. Přitom bych si tady na poslech ty Pink Floyd dělal. Ne, to bude ale tak opravdu, až to prostě doopraví, že... Otázka, jestli spíš to nemělo být ústřednější ještě. U Boniem, že jo, jsem pro tu Boniem, jasně. Vzpomněl, kolik dělal, jaký dělal jednou v nějakém pořadu, jestli byli kouzelníci nebo v čem. Kaiser, ty jo, předváděl Boniem, no. To byla fraška. Jak to furt zmenšuju tu šedivou. No, to jsem celý já prostě hod. No, já začínám zvažovat, že snad si tam dám ještě silnější to skvělý úpět. Přijde mi, že jsem teď nějaký furt čím dál tím slepější, tyjo. Nevidím to vzájemně. Tady koukám, ještě mám kus maskovačky, tyjo, kus gumy, jo. No, já to nesudám, tyjo, to. Sudám to rukavicí. Jo, tak. A tady ty motory, to je mnoho zvěř, aby jsme to dělali. Šedivá, nahoře je šedivá, dole ta tmavší šedivá, středně šedivá. Tady to bude černý, jasně, tady ta část bude černá, no to udělám někdy taky. Musím být docela jako náročná tady ta kamufláž, není to úplně jako tak easy peasy, jak by se mohl zdát. No tady to je fakt takhle špičatý hrd, jo, fakt jo. Tak, teďka tady tu barvu teda teďkon, odložíme a jdeme teda tou středně šedivou asi upravovat. Medium grey, nebo ne, natural grey, počkat, natural grey. Jo, to je dark grey, jsem co lek, ty vole, jsem nějaký slepej. A tohle je co, to je olivová. Tohle je olivová, že jo. Tmavě šedá, ty jo. Středně šedá. Já teď nevím, kterou jsem tam dával, přátelé. Tmavě šedou, tohle se musím podívat. Jo, tmavě šedá. Když beru zpět, tohle tmavě šedá.
Středně šedá. Kterou jsme teď komplet dělali? Tohle, že jo? Jo, středně šedou, tyhle, já jsem se do toho zamotal lidičky úplně teď totálně. Jo, to je... Tmavě šedá, tyhle. Je to tmavě šedá, že jo, tohle. No je, tyhle, tak... Aby to pak nezačalo upravovat nějakou jinou barvu úplně. Znáte mě. No, takže dlouho dělám. 40 minut tady dělám jako nic, jo, zase. No, to je prostě už umíl, už mě znáte, že to už vás nemůže překvapit. Já dělám často nic. A dělám často nic na prd. Tak. Tak minulý týden jsem tady byl celý týden vlastně s rodinou. Jo. Nebo skoro celý týden s rodinou. Zase si natočím nějaký videa, to prostě nešlo. To tady, jak jsme tady makali na baráku a to. Já jsem tady byl, ale prostě tady byl takový hluk, tady všichni mluvili nahlas a to bylo tady docela všechno slyšet. Takže jsem se k tomu bohužel nedostal, abych vám tady něco natočil. Michael Field. Takže já jsem si blbec ten štětec tyhle normálně lidičky nevypral tyhle, to možná jsem blbej. No tak je to možný. Takže jako mám tady něco mezi černou a světlou. Tak dobře, no tak znova. Já trošku stříknu, teďka udělal trošičku takovou stopu. Neidentifikovatelný šedý. Takže můžeme opravovat, co jsem teďkom způsobil. Určitě jsem si to tady zamíchal s tím, s tou trošku světlejší šedou. No, uvidíme, snad to nebude dělat zase takový brikule. Ještě si ten přechod zelenou s tou šedivou není úplně vidět, on se docela ztrácí. To je fakt, že to je nějaká tečka, ty vlastně si myslel, že tam je nějaký drobek. Až to zase, protože to prosvítá normálně ten spodní nátěr, ten surf, nebo jak to nazval.
Sekundy. Ne, to už teďko neudělám. Nechápu, proč mi tady dělá někde tak, když tam pod tím prosvítá taková jako světlá barva, kde se to tam vždycky vezme. Tak jsem dal fakt docela vstup barvy, abych to zakryl. Jo, Kvíňáci, Radio Gaga, to je moje zamilovaná píseň. Jo, nejlepší to bylo trefit prostě na první tah. Samozřejmě to je úplně nejlepší, se to povede. Mám se hodně barvy tady, koukám, to nemám vůbec podávat dostříklý, já jsem se nedostal tou pistolí. Takže tady dám fakt hodně. Tím, jak je řídká, tak to samozřejmě nebudá žádnou plechu. Nebo nemělo by. Jsem se nedostal, aspoň myslel, že to nebudá žádnou plechu. Tady jsem to takhle zase smíchal. Já možná ten retarder, no, že potom do toho pustí tu spodní barvu. Takže samozřejmě budu muset tady chvilku počkat, až to zaschne, ale aspoň natřu teda tohleto.
Tak tam to musím nechat pořádně zaschnout teďka. Já se jestli ještě někde není potřeba, tady taky koukám, že to potřeba ještě opravit poměrně výrazně. Běžku celou. Do toho v kudaky. To je dneska zase takový jako video, jako de facto o ničem, no. Pravda, moc se tady neposuneme, ale... to věci, které člověk musí udělat jinak, by to nebylo pěkné, že? Tak to bude černý vystříkaný snad už si myslím. Tak tady zase opravím to, jak jsem dělal tu šedivou, tak zase znovu zpátky to. Tak se to ještě dívou teda. Tak přechodovi. Zase trošku si namíchat barvy, nebo připravit. Takhle to prostě člověk musí opravovat, nebo aspoň já se tak mám. Opravovat, dokud to prostě nebude tak, aby s tím byl člověk spokojený. No. Aspoň já to teda tak dělám. Takzvané nekoneční opravy.
Jako teda nemuseli tam spát ty český písničky moc jako z rádia. Ještě nějaký třeba Lucí Bílou, teda, protože jsem to úplně mít nemusel. Když s Lucí Bílou, mám si říct přátel, mám takovou zkušenost. To byly v 89. když byly ty demonstrace, tak jsme byli na Letní, jsme jeli a teď jsme s kamarádem, takže bohužel po smrti, tak se tím na něj vzpomenu. No, tak jsme samozřejmě jeli na Letnou, že jsme se účastnili de facto všech těch demonstrací v 89. Jako správní chuligáni, že jo. A neměli jsme vajku, to bylo už bylo na Letní, už bylo takový to, že už tam Havel zpíval a tak. Nebo zpíval. Ale tam nespíval, samozřejmě, ale tam uvěl. Kubišová tam zpívala. No a neměli jsme vlajku, tak s kamarádem jsme ji ukradli z jednoho baráku. A když jsme ji kradli, tak ještě ženská, co spí, tu vlajku kradli, jsme říkali, jdete na Letnou, tyjo. Tak běžte za mě, vemte si tu vlajku, tyjo, a to. Podpořte nás tam, tak jsme šli, vylezli jsme ven s tou vlajkou a na míráku, zastavil vedle nás taxík, stál se okýnko z toho taxíku a tam byla Lucie Bílá, říká, kucíka, mi jdete na Letnou, já vás tam vezmu. Tyjo. Tak jsme s Luckou Bílou strávili takhle tu akcičku. Taková trošku vtipná ta story. Bylo vtipná. Byla to sranda. To byla ještě taková rebelka v té době. Nebyla tak známá. A ona za ně, že jo? Koukám, tady to taky nemám vůbec dotřený, takže musím taky dát. Já jsem se tady už nedostal svůj stříkací pistolí, no, to je přesně ono, to je ten problém. Že tohleto, když se stavíte, samozřejmě dřív než nastříkáte, tak se tam nedostanete, že jo. Takže pak vám nezbyde nic než štěpcovat jako já teďko brutálně. Brutálně štěcovat, ale brutálně štěcujem, jsou vlastně jak prase, ale nechci tam být samozřejmě. Já to jenom zatřu teďka. David Bowie. A jsem to teda vzal tak jako docela jako nahulováta, takže musím to udělat znova. Myslím si, že se mi to povede jako na první dobrou tady takhle máznout, což samozřejmě nebylo úplně ono. Na první dobrou to měl máznout taková Picasso, tyjo, a to já nejsem. To stejně byly v obrazy, úplně nechápu, tyjo, jako komu se líbí obrazy od Picassa. Vlastně nejsem žádný výtvarný ten, jak bych to řekl, kritik. Ale Picassovi jsem teda fakt někdy jako teda nachutně přišel, jo, moderní tvary, tyjo.
jak řekla, říkala strašovka, že jo. Taková blbost, že jo, tvojí práce, ty jo. Já to říkala, přitom taková blbost, že jo. Períšky stejně mi nechybí, to musím říct. Stejně jako kurva uši kutnitá, to jsem taky miloval vždycky. Bolek, ty vole. No, dokonalost tady, přátelé, nehledejte, jo, tady nehledejte dokonalost. Ale jako už to vypadá trošku lídl se, jako nebudu zase být na sebe, tak se bude vždycky. Myslím, že to ve výsledku třeba ještě dopadne nějak. Prostě hol to někde opravovali taky, no, ty škrábance, víš, česká bára musí to mít pěkný, takže to opravovali. Já vím, že ty na ty turboletlí tady docela pěkný. Ty asi nejsou moc opravovaný. Ale Alda ho má opravovaný prostě, no. Alda prostě to má vždycky jinak. Tady jsem se ještě vůbec nedíval, protože jsem tady už koukám opravoval, tak asi tak jsem se zrovna asi díval. Už si to ani nepamatuju, že jsem tady něco opravoval. Tak Alda si dovolil kritizovat práci mistra Picassa, ty vole, to snad není možný. Jak si vůbec mohl dovolit nesvětit ty takové umělce? Ho nesvětil, nesvětil, já jsem jenom říkal, že se mi to jeho čárně nelíbí, vole. Ten názor, že jo. Ten jako někomu se nelíbí moje práce. Což se teda nedivím úplně, protože samozřejmě dokonalost se dělá tak jinde. Taková prostě typická česká modlařina tohle. Plácem do grando, přátelé, plácem do grando. To asi to středně šedou si myslím, že by asi, jo ne, tady to ještě musím přetřít, ty tady, nevím, jestli jsem se na to šáhnul. Víš, že jsi na to šáhnul, ty vole. Nebo nevím, jestli jsem se na to šáhnul, nebo to tak možná, nevím, prostě tady potřebuji opravit zase tu. Takže jsem se do toho asi šáhnul, normálně to byste nevěřili. Ale mi tam prostě jen prosvítala už ta spodní. Vlastně se jsem totiž už nedostal potom, no. To je přesně to, jak jsem říkal, to je ta část, kam se prostě nešlo nastříkat. Tam se spíšto už nedostal. To jsem musel nastříkat, dřív mi se to tam nalepí, a to bych zase už tam, bohužel tady jako
aspoň u mě teda mě to třeba, říkám třeba si, třeba to byla chyba mojí, jak jsem to já sestavoval, jo. Že tady prostě vůbec nesedělo. To vlastně to se nám tady vyprávil, že to s těma okýnkama, že jak jsem tady měl vlastně ještě ty díly z té stavnice té grávě, tak jsem to samozřejmě splet, začal jsem rvat do toho stejného modelu, teda prý od kovozálu prostě, jo. A je to tak stejný model, že mi to tam nešlo, takže proto tam nezapadly. Zjistil jsem to až potom, jak jsem to tady říkal. Takže originál kovozávodský bochníka mi zůstaly na rámečku, ty vole, já mám tam ty. Tak byla to ta olivová, jo, snad jo. Určitě se podívám ještě do návodu, ty vole, takže nadal zase nějakou botu. Takže jsem zvědavý, až to pak odmaskuju, tyhle ty bochníka zapadlí, jak to tam bude vypadat. Ale dávole. A Bička, to je taky neuvěřitelná skupina, ty přátelé. Tak musím říct taky, že jo. Tam je teda fakt hodně zklamala ta Abba, ty, nebo ne Abba, ale oni vlastně vydali tu novou desku, někdy předloni nebo kdy. Čekal jsem to, jaká to bude pecka, nebo jako takhle, ono ta deska byla výborná, ale oni neudělali vůbec žádnou podporu, oni to vůbec prostě nikde. To člověk se vůbec nedozvěděl, že Abba vydala novou desku po tolika x letech, tedy. Což si myslím, že byla velká škoda. No. Tak, to nemíchám nevědět. Fakt a to si poslechněte, jestli máte možnost někde poslechnout si Abbu, desku, kterou vydali před dvouma rokama, tak se to fakt poslechněte, protože to je velice, si myslím, velice slušný. Samozřejmě tady už to nemůže dosahovat kvalitě těch starých hitů, ale na to, že to bylo asi po 50 letech nebo po kolika co vydali desku, tak si myslím, že to bylo dobrý. Tak, teďka se pokusím dělat lepší, že ten přechod tady těch dvou polí. Takže se mi to úplně jako nelíbí.
A to bylo tenkrát neuvěřitelně, jak spadla ta lanovka, to mě štědl, ty zle, jako. Si řeknete, tyhle, půjdu se podívat s dětma, tyhle, někam lanovkou třeba. Jo, občas člověk se potřebuje jako špatně nadechne a pak to nenakreslíte rovně, jo. Člověk musí být vydejchaný a to je přesně moje chyba, co jsem udělal. Tak teď by to nejde. Nechat zaschnout a přetřít to znovu ještě jednou za chvilku. No, tady se mi to taky nelíbí. Ještě. Jsou potom přesně takový ty neuvěřitelný předělávačky pořád dokola, jo. Nějakou část uděláte, pak se vám to nelíbí, tak to samozřejmě zase předěláte znova. Přidáváte další a další vrstvy barvy. Taky nechal zasnout, to je stejný příklad, jako tam na té druhé straně. Tak, tady se mi taky nějak nelíbí, tak to vůbec nenalazuje ten přechod. Teď se mi to tady teda vůbec nepovedlo. To je nějak špíní ten štětec, přátelé. Jaký to špíní, asi se mu stále umejt. Aspoň trošku otřeme lihem. Vůbec nevím, jestli jste nějaký stříknul. Děláme dlouho, to je hodinu a půl skoro. Bych vlastně zase s tím neunavoval, jo. Thank you.
Samozřejmě je mi jasný, že většina z vás ty opravy dělá 100% stříkací pistolí. Já u těch velkých modelů, těch 20 jsem taky, ale už jsem těch 70 na to prostě. Vím, že bych to opravoval do nekonečna, že bych to stříknul jednou barvou, pak bych to zase ty kluci z druhé strany. Takže tady to prostě tak úplně neřeším a prostě dělám to tím štětcem. Michael Jacksonovič. Já vůbec nevím, odkud mi tady padá tady ten bílej prach na to zaprčit. Ty se neby se měl prášit, je to novostavba. Fakt vůbec nevím. Vůbec netuším. Alebo nějaký lupy nebo co zaprčit. Asi už se na ty opravy, přátelé, vyprdnu, protože to bych fakt opravil do nekonečna. Myslím si, že to vypadá tady neprosvítá, ale zase ještě tady to opravím, tady jsem to ještě nejlíbí. Šlo už na to. No tak to jsme dneska udělali. Dneska jsme udělali prd. Akorát jsem tady upravoval do nekonečna ty pole. Ale tak jako... Myslím si, že to není zase tak úplně hrozný. Nevím, jestli to ještě stříknu dneska kolik hodin. Jsem byla ty ryby 17:10, ještě tak mám 20 minut čas. Takhle máme dlouhý to video, je hodina 20 asi, hodina 25. To se nemusím nechat pořádně proschnout, to nemůžu ještě přestříkávat s klimakem. Takže tak, ale teď budu se vymaskovat, to musím nechat prostě zaschnout. Přátelé, nechám to zaschnout. Takže viděli jste další hodinu a půl marastu. Ale tak to patří.
Jinak se mi docela líbí ten Turbolet, jako je to zajímavý air. Myslím si, že až to stříknu tohle s tím lakem, tak to trošku vystoupnu ty barvy na povrch. Možná tady ještě něco, třeba možná malinko zbrousím. Je úplně nějakým 5000 třeba smirglen. Tam nebude takový velký vrstvy barvy. A uvidíme, ještě, možná třeba ještě udělám nějaký opravy už bez kamery. Ale my už to spolu opravovat, nebudem tu kamufláž. Já tady ještě teda musím opravit vlastně tady tu šedivou. A to bychom mohli dělat ještě teď, přátelé, to ještě uděláme spolu. Byste neřekli, že to zatím nevím kdy. Vezmu si tady na to nějaký fakt hodně jemný. To nevím, jestli je dost jemný. Sednu teď AKčkový štětce, ještě to tím bych to možná mohl udělat. Já jsem si vlastně nezařadil svoje AKčkový štětce mezi je. Mezi toho svojho. Jo. Teď to bylo tady, kde jsem to ještě říkal, že to ještě potřeba. Je to zase ze spola, to je zase spodní. No tak se šám trošku. Nic nevidím, mám posunutý brýle nebo tu lupu, jo, dobrý. Cena, aby to bylo. Ale dobrý, to by se mohla být dobrá oprava. Tam jestli ještě něco nejtřeba tady měla, abych to mohl trošičku opravit. Tak. S tím se to paradoxně z toho dělá líp než toho. S tím kolibříkem. Ten motor je většinou zatečný, jsem jistý, já si myslím, že tam měly být taky světle šedý a že to tam bylo jenom ten kousek byl černý. Tam teda absolutně netuším, jak vlastně malovat ty spodky těch motorů, ty vnitřky. Já tam se absolutně nemůžu dostat jako. A to ještě teď musím říct, že se s tím dobře maluje. Ještě to a to už musím dělat potom. Jiným odstínem, že samozřejmě. Zajímavý fakt, tím, s tím se to maluje vodějím ještě kolibříkem. To bude se stupno za to příště, jako to ty přechody. Krásně to taky tím člověk projede, jako. Tou stranou. Ještě aspoň tady opravdu nějaký další přechody. Tady se mi to taky třeba úplně nelíbí, víte, jak jsem chtěl skončit a jsme zase v tom. Mám moc barvy asi. Moc barvy to máš, hodno.
Takže 30 je víc. Tady ty zatáčky s tím samozřejmě nemůžu natřít, že to je tam prostě kolibřík. No, už na to kašlu. Nechám to zaschnout. Tady koukám, že to budu muset přebrousit, že mi tady opravdu vystupuje ta spodní světlá barva tady taky. Takže to budu muset normálně nechat zaschnout a přebrousit a upravit to. A to si už udělám, přátelé, opravdu bez vaší přítomnosti, protože už to tady začínám zase patlat, jako ten správný matlal patlal. Tak, nebudu se ještě štětec, ať to nemám jak čuje. Takže přátelé, díky za pozornost při tomhle s tom mojím matlání, patlání a uvidíme se příště, budeme pokračovat, budeme patlat ještě víc. Mějte se krásně, čau, ahoj.